Zdravím a vítám vás u Age of Empires 2. Jdem se na to mrknout, mám další záznamy, hrál jsem na V1, takže dokud to mám v živý paměti, tak jsem se rozhodl, že to natočím. Ať máte sem tam se na co koukat a já si tohleto v podstatě vedu jako takovou svou rekapitulaci, kde se podívám na to, co se povedlo, nepovedlo, ale o tom dost, myslím si, že okecávání je zbytečné. Máme tady hru na Arábii, je na V1 na Rankedu, hodnocený hry. Jak to chcete nazvat, je to v podstatě to samé. Bohužel poslední dobou mi padají jenom Arábky. Takže hod se ze mě stává močka Arábková. Protože já dokážu nemít eko i na Arábii. Proti mě je tady, jak už ho sledujeme nějakou chvilku, Anthropos, jakožto modrý Frank, a já jsem zde jakožto červený Portugal. 1289 moje elo současný, nebo ne současný v té dané hře. Už jsem hitl zase 1300, tak snad mi nějaký pátek vydrží. A on byl 1237. Takže koukám, že mi to hodilo, no když, ale to je ruku na srdce, teď může být 1237, ale za další tři hry může být klidně 1300 taky, že jo. Takže na tohle bych moc nekoukal, jenom orientačně tak nějak víme, jestli přece jenom jsme už na vyšším elu nebo nejsme. Idle tam mám 7 sekund, no chtělo by to zahrát líp, ale jak říkal jsem to i minule, musím se víc ohlídat to, jak lovím tu zvěř, no. Protože já kolikrát proidluju, když mi třeba běží srnka, nebo proidluju tisíčko, když zrovna lovím právě ty zvířata, no. Nevycházím to, neumím to ještě hrát tak dobře čistě. Toto Frank to je docela pěkně. Když se vezmeme mapy, tak pro mě to úplně není vůbec dobrý, protože všechny zlata mám směrem k němu. To když jsem pak zjistil, trošku jsem to proskautil a vyzkoumal, jsem si říkal, no, tak jestli mě zažene domů, tak budu mít těžký časy. Zažiju středověk, obzvláště mý vesničani. Kdežto on to má, hlavní gold má za sebou, jeden teda gold dopředu, ale ten hlavní má za sebou, a což je pro něj výhoda. V podstatě si tady udělá vólu a že mu ta mapa docela svědčí a může se mi celkově vysmát, tak uvidíme, kdo koho tady vystřelí z bot. Když tady má před sebou zase má nebezpečný kopeček a ten stone se mu nebude brát snadno. Uvidíme samozřejmě taky, co pojedu, zatím to vypadá, že oba jedeme skoro to samý. Build máme skoro totožný, i když já jedu teda už rovnou, no, on má taky vlastně mlýn, ale budu ho trošku víc zásobovat vesničanama, protože jako Portugal mám přece jenom ten bonus, že z těch kyříků dostávám tak nějak dodatečně dřevo, tak jsem si říkal, že bych mohl toho trošku využít a poladit si ekonomiku podle toho, takže jsem se dal na dřevo méně vesničanů. Víte, že dávám už nějaký vesničany na zlato, to je z toho důvodu, že plánuju jít archery. Plánuji archery, protože jsem si říkal, že jít třeba scouty do Franka úplně asi nebude ono. Ale nějaký spearman s archerem, ale to za toho Portugala by mohlo pěkně fungovat. Případně bych mohl, když moc začne skirmovat a takhle, no spíš, že začne moc skirmovat, můžu přidat nějaký svoje knighty, v tom castu máme knighty vlastně podobný, jenom já musím udělat bloodlines, abych nebyl pozadu. Jednoho vesničana jsem teda proidloval, což je bída. Měl bych se naučit ten Dark Age aspoň zahrát čistě, no. Škodis, škodis. Obajdeme teda 19, no.
Vzhledem k tomu, že chci ty luky, možná jsem toho jenom vesničánka udělat mohl. Ale což. Teď už je pozdě. Přichází Baraxa. Z jeho strany taky. Takže to v podstatě jedeme opravdu hodně totožně. A bál se o svý kozičky. Bál se o ně. Myslel si, že mu je vezmu. Mezitím ho prozkoumávám, zkoumám, co jede. Kasárna mě nepřekvapila tím, že je teď vlastně už ve feudálním věku, tak je mi jasný, co asi půjde. Takže jdu se podívat z druhé strany. Je mi jasný, že mi to asi před obličejem stavy nebude, abych se podíval. Tak jsem se šel podívat tady na druhou stranu a vidíme stáje. Takže pohoda, nic s čím bychom nepočítali. Víme, že Frank tedy pojede skauty. Já rozjištím tu archerenčku. Přemýšlím, jestli jsme v podobné situaci. Ne, zatím teda vidí moje baraxy, vidí, kde mám main gold. Což je pro mě dobrý. Možná se tam po očku sleduje mýho skauta. Tvoří svoje skauty. Už jde do toho, jde pomalu do akce. Já jsem vyprodukoval zatím spíra, dám se k tomu goldu, abych byl v bezpečí. O tom to hlavně je. Koukám, že dělá teda takovou spíš kompaktnější bejsku, což si myslím, že je v pohodě, a archeři už se pomaličku sypou. Jo, tady mi utočí teda do mýho skautíka. Má výhodu v HPčkách, takže já musím vyhledat nějaký třeba kopeček nebo tak. Ale vypadá to, že bych to ufajtit možná mohl díky kopci. Jo. Tládli jsme to, paráda. Já jsem se navíc tomu skautu vyšel pomoct už s tou spírou a jedním lučišníkem a jdu dopředu. Nechci ho nechat ty skauty masit, akorát teď jsem teda odhalen, že jdu dopředu. A no, tolik skautů myslím si neporazím. S tím, co mám, tak to neporazím, ale můžu aspoň nahitovat, nebo se jemu aspoň toho jednoho. Hezky se to snažím mikrovat, to nebylo špatný. Takže moje prvotní agrese skončila neúspěchem. Nedá se nic dělat, pomaličku začne masit skauty, ale aspoň měli nějaký dobrý hity. Produkuju spíry, archery a jedu takhle ze dvou budov. Přidal jsem vlastně ještě další rangeku. Za chvilku by snad, ano, měl by přijít fletching. To je hodně podstatný upgrade. A tím, že dělám pomaličku farmy, jo, paráda, horsklar, trošku farmaříme, vím, že jede masu scoutů, tady nevím, proč to přestali stavět, asi nějaký misklik z mý strany, tak jsem si tady radši udělal nějakou volu na resky, že jo, zde mám spíry a když tak to mám blízko týska, tak věřím, že bych to mohl zvládnout, když tak tady ještě hodí do meček možná, ale to zlato tady mě potřebuju mít nějak použití. Mezitím jdu dopředu, nevím, jestli to byl úplně nejlepší nápad, ale tak teď se to dozvíme. Ekonomika není špatná, možná bych to mohl trošku vyladit. Idluju, musím se prostě víc soustředit na tu hru, no, kolikrát. Snažím se dělat několik věcí najednou, ale prostě tím, že kočíru tu armádu, tak hodně trpí moje eko. V tuto chvíli jsem byl fakt šťastný, že jsem si to rozhodl volnout. Jsem to tentokrát nějak nepodcenil. A opravdu jsem ocenil to, že jsem byl volnutý. Jdu na další lumberkem. Tohle bych mohl zvládnout. Flečník máme. On nemá armor, takže by to mohlo být dobrý. Mezitím se snažím probít skrz. Mám tady přece jen takovou drobnou partičku. A tady bych se třeba pověnoval tomu, že je kolikrát dobrý se toho nebát. A vidíte, že teda obětoval jsem nějaký HPčku na těch vilech. A zbavil jsem se právě jeho scoutraše. Když už tam mám nějakou podporu, byl tam ten spír, tak proč to chviličku nefajtit těma vidlákama. Jo, tady. Den jeho oblíbený díry. Chvilku jsem si říkal, bojím skirma.
proto jsem ustoupil trochu a pak jsem si všiml, že nemá upgradey. Říkám si, hele, to bych mohl mít šanci, tady jsou ty kopce, i s těma archerama bych to mohl zvládnout. Tak jsem šel kupředu, nebál jsem se těch skirmů, říkal jsem se, ale tady to samý kopec, tohle ufajtím. Pak jsem si věřil, že to zvládnem, těch 6 archerů by mohlo být dost, tady ještě koukám, že mu to trošku ujelo, zaměřuje ty spíry. Ty spíry jsem si myslel, že tam byly klíčový, protože on z nějakého důvodu pak přestal úplně dělat skautáky. Přitom si myslím, že 3 skirmové a kdyby pokračoval ve skautech, možná chtěl upovat, kdo ví, co plánoval. Ale tak by mu to asi pomohlo, já se rozhodnu stavět market a udělat si pořádně nějakou tu bejsku, nějakou větší. Mezi tím ho furt prudím a doufám, že nenaběhnu bídně pod tískou, jako se mi to často stává. Mezi tím ty skirmy docela pěkně kostíme lukama. Přichází další posily. Ta díra je tam stále, fakt se divím, že to nešel volnou, asi si to vůbec nevšim. A právě je to teda GG. Oponent si všiml, že armády je tu prostě příliš. Tak je pravda, že je tu 14 archerů už v jeho eku. Blokuju mu 2 woodinky. V podstatě bych se mu mohl dostat, ten spearman to tady krásně blokuje, takže mu zablokuju i main gold. A koukám, že na druhé straně zlato nemá. Takže jsem ho odřízl kompletně od zlata. V tuhle tu chvíli asi chápu už to GG teda. On nemá vůbec gold a překonat nemůže. Ten jeho main gold by se teď musel vybojovat, no ale tím, že má všechny ty... No, on byl úplně mimo zlato. On neměl zlato. Není zlato, není up, když mohl třeba prodat kámen, aby upnul, ale to je takový buď a nebo, no. Stejně pak nebude mít z čeho dělat ty knighty, kterýma by mě vymlátil. Takže asi chápu, no, přece 14 archerů, co vám běhají v eku a idlujou vás docela nebezpečně. To není příjemný. Takže taková zatím rychlovka. Byla to moje první hra 9.10. kdyby vás to zajímalo, v jaký datum, čas a den. Tak to bylo takhle, tady koukám už je overchop, takže... Díky bohu, že jsme tu hru ukončili brzy, já jsem taky neměl úplně šťastný ty zlata. Takže agrese byla prostě na místě, musíte si prolinout tu mapu a rychle se rozhodnout, co pojedete. A v tuhle tu situaci to bylo zcela jasný. Jo. Úplná plná agrese. Ukončit to, ne teda ve Fuidlu, já jsem ještě už plánoval, že pojedu. Jestli nechám ty archery a pojedu knighty. Ale tak nakonec jsme to ukončili rychle. Vidíte, že teda naprostá dominance. Pěkný kádečko, i když byla to spíš jenom taková potýčka, než vyloženě nějaká bitva nebo válka. Jako fajn, sám si myslím, že třeba hodně to docela pomáhá, ten portugalský bonus na to dřevo za ty keře. Je to šikovný, můžete mít tu jednu vidli právě někde jinde. Nebo jednu, dvě, dejme tomu, kolik to tak bere. Takže to špatný nebylo, rozhodnout se archery byla velmi dobrá predikce, když to řeknu. Tak ona zase, proč je scouty do Franka, že? Proč je scouty? Hezký uptime měl, jako zahrát to uměl, ale tím, že prostě jsem rozjel správně agresi, tak mu to nevyšlo. No nic no, tak se teda s vám prozatím rozloučím, díky, že sledujete, cením si všech vašich lajků, komentářů a hlavně vaší podpory a uvidíme se zase u dalších záznamů, dílů z Total Waru a podobně, znáte to, víte co točím, ale pokud mám teda ještě trošku shrnout nějak tu hru, ten idle time no, trápí mě idle time a měl bych na tom zkusit zapracovat, ale nejsem nejostřejší tuška v penálu. Ale nebylo to špatný. Hlavně, že ten fletching byl, jako upgrade tak nějak jsou a těch pár vidlí jakoby ožilím, ale je to škoda, no. Je to škoda, je to škoda.
Koukej, jdi teda jenom dvě vidle, ale říkám, tohle nebyla žádná veliká bitva. A myslím si, že se to pěkně zvrátilo a víte, co jedna díra dokáže způsobit. Takže volujte zodpovědně, zatím se mějte a ať se vám daří.